pohádkové krajině plné lesů, luk a rybníků vám nabízíme stavební pozemek. Najdete ho v Ratměřicích, mezi městy Benešov, Vlašim a Tábor. Jeho celková plocha je přes 5 500 metrů čtverečných. V části pozemku můžete vybudovat rodinný dům a prožít svůj život v krásném prostředí v harmonii s přírodou. Tady se budete cítit dobře a můžete tu chovat i hospodářská zvířata. Ano, může tu vzniknout skvělá farma a je tu i možnost přikoupit další pozemky za cestou o velikosti přes 4800 metrů čtverečných. V Ratměřicích je nádherný zámek, který v současnosti funguje jako luxusní hotel s vyhlášenou restaurací a zámecký park. V obci je školka, hospoda a v okolí cyklostezky a turistické pěší trasy. Na nákup můžete vyrazit do Vlašimi. Je to nejrychlejší, i protože mezi Vlašimí a Ratměřicemi funguje autobusové spojení. Jsme kousek od hranice Středočeského a Jihočeského kraje. Tomu odpovídá i krajinný ráz. Pořiďte si pozemek na pěkném místě. Tady, v Ratměřicích. Na prohlídku vás ve realitní makléř Ondřej Kučera.